hoříme? Hoříme? Hustě. Točíš to? Točím. Výborně. Jo, fajn. A pozor. Přibliž to. Osvětluj ho. Počkej, dobrý, stůj. Krásný. Výborně. Až tady bude stát téhle pouze. Už tady bude zima. To gate, tak to bude přesně to správné. Začíná přituhovat. Wow. Začíná dobře přituhovat, je to tam hezky. Jo. Takže z toho bude dobro. Fajn. To je moje láska. Jo. Jak to nejde? Já myslím, že jo, vypadá to. Bacha na ten klasek, jo, ten klasek vypadá, že brzo Ale postav ho radši. Jako, ne, nastav postav ho, víš, jako postav. Takhle, no. Postav ten klasek. A zlatý hřeb dnešního večera přichází. Ej. No a co? No právě. Teď se spálí. Nespálí se. Pěkně, Gaby. No a přesně. Ej. Wow. Toto je zlatý hřeb dnešního večera, vážení. To nikde jinde neuvidíme. Ne, tohle opravdu ne. Rozhodně ne v Prostějově. Až je to požahlo. Tvařil svůj fundák. Pálí. Teda. Čemu se zabavují dřevárny? No, nejen A jinak jsem dřevární. to zkoušel na helmáči, to se ho měli vidět. Tak nás to dává, víš, to Však Gabe taky. Jak můžete vidět? Teď to spolk. Nespolk. A mám se tu No.